ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 45, 53, 78, 9, 22, 54, 46, 58, 28, 7, 23, 18, 60, 72, 76, 13, 67, 68, 11 a číslo 6. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 1, 5, 5, 5 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.